Zdravím lidi, Mickey Messier, další videjko. Jak už je vidět, bude to unboxing, jak se to správně vyslovuje. Ta cizí ošklivá nemoc. A bude to, jak je vidět podle nálepky od Falensu, kuličky, no, takže jsou zvědavé, jak budou vypadat. Tak, zase si k tomu použiju svůj nástroj od firmy ESP s vepsaným dodatkem do ústavy. Pozoruji, že ji potřeboval trošku přetáhnout, už to moc nekrájí, ale na tohle to ještě stačí. Tak. No, pěkný balíčky. Nádherný balení mají. Uvidíme, jak to bude v praxi. Pěkný balíčky, to vypadá, že kuličky jsou hodně hladké, protože to celkem solidně přesejpá, je to slyšet. No, tak, to byly 30, tady máme 25. Dobře. Do pistolí a na testování 20. Tak, krabici bokem. No jo. No. Teďka ještě rozdělávat zatím nebudu, nebo možná jo. Celkem dlouho trvalo, než to došlo, jestli mě z toho panstvo mají moc, nebo nevím. Ale jo, rozdělám, zkusíme, jak prochází hlavně aspoň nějaký zbyteček, je to čistý. Mimo záznam trošku. No, moc čistá není. A jo, na to testování, jo. Trošku ještě vypucuju. No tak, nějakou úju, jakoukoliv. No, nějaký zbytky se tady válí o postele, to použiju na protažení. Super, propadla. Tak, hlavničku máme čistou. Je to kratulinka z PDVčka, nebo z kurcu. Nějakých těch 120, kolik to tam dávají do toho. No. Musím teda ty 20, jak to krásně propadne, nepropadne. Mám nějaký nůžky tady. Tak. Tak pojď. Tak, krásně se lesknou, jestli to tam bude dost vidět. Asi jo. Hodně krásně se lesknou. Na omak příjemný na dotyk, což svědčí o hodně dobrým vyleštění, to jako palec hory. No, jde se zkoušet kameru bokem. Jde se teda zkoušet a propadnout do hlavní, no. Paráda, bez zádrhelu. Super, tohle je teda od Prometea hlaveň, pro kurca 601, bronzovka, jo, takže, ale vypadá to, že kuličky propadávají slušně, se ani nezadrhne, to je paráda. Praktické testy budu dávat tak nějak postupně, když se zadaří a vemu zbraň, budu stavět tady nebo dělat údržbu na svých.
tak jakmile vemu testování tady některé z těch balíčků, tak udělám praktickou zkoušku. Pro srovnání tady mám ještě zbytek BLSek. Jo, takže to potom časem bude taky. No, na velké testce chystám, až se dostanu na nějakou akci, až mě zdraví dovolí. A jinak zatím to vypadá dobře. Děkuju klukům z Falinu. Ne jejich vino, ta doprava trvala strašně dlouho, no skoro týden. Ale došlo to a jsem rád, že to došlo, vypadá to hodně dobře. Kvalitou takhle na pohled mě to připomnělo kuličky ICS ze začátku milénia. Jak se to tady rozmohlo ještě než nastoupila firma, která používá značku BLS a myslím, že AMTOPy si dělají taky svoje. Jo, tak než tady tyhle nastoupily, prostě byly tady akorát marujky, byly tady klasikármy, což jsou vlastně licenční marujky, dá se říct. A pak nastoupily ICS, tohle ty ICS dost připomíná takhle pohledově, jak se to po sobě odvaluje, jak se to bleská hezky, jak je to krásně vyleštěný. Jo, jsou zvědavé na ty praktické testy, ale teďka je to zatím všechno. Zase bych byl rád za lajka, odběr a debata volná, jak pod video, tak na Facebooku. No, ještě zmíním teda novou stránku na Facebooku, kterou jsem byl nucený si zřídit. Je to Airsoft Guns Vysočina. No, jako, dávám tam věci ze servisu, klidně i kdyby se někdo chtěl na cokoliv zeptat, buď do Messengeru nebo přímo na stránku. Neváhejte se, je málo věcí, které bych nedokázal zodpovědět. Tak zatím čauec.